Dobrý den, vítejte v přímém přenosu Haldy Emy. 27 hodin Halda Ema. Už jsme to vyběhli. 27 hodin? 27 výběhů, víš co, jak je 24 Lisá hora, tak je 27 Halda Ema, jak jsi říkal. To je dobře. Už jsme to vyběhli po 50. a pořád jsme v té nejlepší formě, můžete si všimnout, no tyjo, tam nejde vůbec nic vidět. Můžete si všimnout my tady všude kolem nás? Můžete si všimnout tady Ostraví třeba, nebo Ostraví. Třeba tam vzadu taky Ostraví. Jo, tam jsou Vítkovice. Vítkovice. Tam jsme byli před 6 dny a 5 a 4. Tady je 4, Karolína, opět se podíváme. No, tam je hele, ale Helenko. ona předtím byla fialová. Uh-huh. A teď je bílá. Teď je Tyhle, bílá. to jsou čáry. A teď úplně tady radnice. Per to do mě, tady to modré. Ale ta Karolína je fakt tak pěkná stavba, to není možné. Je taky bílé nic. A tady prostě je modrá budova. Jako tady je všechno sladěné do modra, my jako Ostrava, víte, to logo je modré, ty 3 vykřičníky. A ty 3 vykřičníky znamená prostě modrá Fukushima, modrá radnice a modrá budova vedle. Jo, až na to, že je teďka bílá. Ale na to se nehraje. Tady mi to někdo neustále kazí. Jo. Uh-huh. Nebo ten ptáček, co tady svrdlíká. Že to bude on. No, tady se můžete kouknout, jaký spát nás čeká dolů. To úplně uvidíte. Všichni. Všichni? Mamka, taťka. Já zítra. Ty si onakáš nebo vykáš, nebo co to je? Onakáš. No tak to dělal ten Karel IV, ne? To je onikáš, ne? Onakáš. Tyjo, co to je? Hej, na co jsem to teď přiblížila? To je kostel. Kostel. Kostel svatého Víta. Jo? Mhm. No jo, to je on. No, to jsem já. Jde mě vidět, já myslím, že jako Jo. Jo, tak já svítím. No a to je asi vše. To bych asi ukončila ještě hvězdy třeba, že jo? Tak tady je třeba Orion, že? Kde? Tam prostě. Tam vlastně. Nebo velký vůz, že jo? Střih.